Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, moje klasika. Já myslím, že šťáva z citronu a půl bude stačit. Je čas na čaj jako prevence. Takže omytý zázvor normálně nastrouhám. Nebo neloupu ho, to je úplně jedno. Nechám ho vyloupovat, prostě jako zázvorový čaj, ale přímo ze zázvoru. Zaliju to prostě jenom horkou vodou. Bude to teda hodně silný, ale já nechci mít nějaký takovýhle rýmy, já myslím, že mě to teda nemine, protože když chodím s Jonášem na hokej, tak to máte pořád ještě z teplýho počasí, prostě hodinu stojíte opravdu v mrazáku. Když jste s ním na tréninku. Zázvor jsem si nastrouhala. Voní teda jako blázen. A tady ta sklenice je, to abyste to i viděli, než horníčku, tam byste viděli prd. Takže tam ten zázvor takhle nasypu. A když jsem byla malá, tak si pamatuju, že doskleněný, ale vím, že to tenkrát byla sklenička, když jsem byla na prázdninách v Nemošicích, tak babička vždycky mi říkala, dávej si do skleničky, když zalejváš něco horkýho, lžici, prostě nějaký kov. Já jsem to nikdy neudělala, no jednou se mi to vyplatilo a celý se mi to roztříštilo v ruce. Takže když tohle je pevný sklo, tak ale myslím si, že by to mělo vydržet, ale radši to udělám. To bude vitaminová bomba. Tohleto je tak zralý ananas. 2 týdny tady byl. A má úplně jinou barvičku. A je úplně krásně sladký. Takovej teda neznám. Teda mňam. No a mám chuť na mango. Teď přemýšlím, koukám na ně, který z nich je tak úplně nejzralejší. A když je otočím, tak tady to asi ne. Podle mě tady to. No a jestli byste chtěli vidět, jak se dělá takový ten ježek. Takže já doufám, že se mi to povede. Bohužel s tou pravou rukou nic neudělám, takže to berte s rezervou. Ale už je to můj třetí ježek, takže vím, že se k němu nějak dopídím. Jenom vždycky se bojím, aby jsem neřízla přímo do té pecky. No, myslím, že jsem na té pecce. Takže přestanu. Člověk, aby se ho celýho nerozřezal. Jo, dobrý. No, tak bylo to o fous. Vidíte, jak je zralý. Takže takhle si to vezmete. Takhle. Jak z ní teče ta šťáva. Tak. Mám překvapení. Krásný, že jo. A co myslíte, že udělám s tou peckou od manga?
No, hodím ji do vody. Nechám ji tam klidně 3-5 dní. Tu vodu budu měnit. Tak. No a pak zase zasadím. No a večer, až přijde, možná už odpoledne to začnu vařit, tak si hodím do čočky bobkový list. Možná ji trošičku na oleji jakoby spražím, dám tam ten bobkový list, aby to chytlo chuť hnedka, pak to asi podleju uvidím. A čočku tu já jsem mohla pořád. V Albertu měli humus pikant, asi 150 gramů myslím, a za 20 korun to jde. A pikant jsem ještě neměla, nebo spíš z Alberta, takže si to potom jako zamíchám, asi nějaký myšmaš. A tady je ta čočka, jak jsem o tom povídala. Dala jsem na olej čistě jenom koření, aby to hezky se provonilo, takže jsem tam dala bobkový list, červenou papriku, teda v rychlosti červenou. Jsem ho restovala, aby to nezhořklo celý pak to jídlo. Dala jsem tam potom majoránku, rozdrtila jsem si pepř a dala jsem tam čočku. Nechala jsem to, aby se to všechno propojilo, pak jsem to podlila a asi hodinku na malej plamen, i když nemám plynovej, takže jsem to nechala jako na malý plamen pod pokličkou. Tady se pečou bezlepkový toustíky a já jsem si jeden dala, protože už mám hlad jak vlk, tak jsem si jeden dala, namazala tou pikantní pomazánkou z humusu a ještě si tam přidám rajčata, to jsem teď vlastně neudělala. Takže já si to jdu sníst a ozvu se zase. Tak pokládám foťák. Dobrou chuť, díky. Co bych tak udělala na večer dětem? Jenom možná, jestli si dá se mnou tu čočku asi. Já myslím, že ji bude chytnout, protože je taková pikantní. Já jsem do ní poprvé v životě dala teda sladkou papriku jako koření. A jsem si s tím jako vyhrála. Nikam jsem nespěchala, fakt jsem to restovala pomalinku. Chuť po chuti. Já vím, že jsme prdli na ty palačinky, ale ono jim to tak chutná, než z pšeniční mouky, co jsme dělali kdysi dávno. A protože jsem dneska byla u nás v Tesku, ve městě, to je prostě z centra docela, já nevím kolik kilometrů, protože pořád nemám to kolo, takže jsem šla pak ještě z Teska pěšky do Alberta, ale ta kůze mě fakt baví, to i když jsme byli v Itálii, tak já prostě strašně ráda chodím. Když jsme se sem vrátili, tak já jsem dobu chodila, kola byly prostě zamčený. Takže jsem nechtěla jít ještě zase do Lidlu kvůli jedný prostě špaldový mouce, která tam je podle mě asi nejlevnější za 35 korun. A měli za 70 korun v DM, ale nejsem blázen, za to můžu mít, že jo, dvě ty mouky. Tak říkám, tak já udělám prostě mouku, namelu si najemnej prášek. Natáčí se to dobrý. Namelu si najemnej prášek. To je vždycky hrozný jako navázat tam přesně, kde jsem skončila, tedy namelu si najemný prášek, co to je, vločky, takže bude to ovesná mouka třeba, takže to tam nasypu, zmačkám si, já se to jenom připravím, zmačkám si tam potom asi banán, protože to už jsem dřív dělala s banánem. No, jemný prášeček. Je skoro mouka. Tak pojďte se taky teda podívat. Vidíte? Ono to takhle není moc vidět, ale je to úplně jemňoulinký prášeček. Rozsekanej v drtiči. Čau, Jeni. No? Jo, ty jsi mi ráno... No, jo. No, ty jsi mi ráno volala, já jsem asi se loučila s Ninou, takže jsem to nějak to, pak jsem ti volala, pak jsi to nebrala, ty. No. Jo. No nic, teď mám palačinky, rozmačkávám tady banán. Přidáme skořici. Ne, dobrý, nic. Jo, jestli natáčím, jo, zase natáčím. A viděla jsi to video včera, tu pizzu, to musí zkusit. No. Jo? Jo, tak já ti pak zavolám v klidu. Tak vydrž, já musím rozmačkat banán se skořicí. Já mám tady namletý ovesný vločky a musím dělat palačinky. No, zase po půl osmí někdy přijdem. No, právě. Jo, tak zatím, tak čau.
Tak já jsem mezi tím v klidu rozmixovala, ne? Rozmíchala nebo rozmačkala jsem si ten banán se skořicí. Skořice voní jak blázen. Klasika, nedám na něj dopustit. Alpro nevím, jestli mě slyšelo, ale včera v Globusu ho měli, pozor, ne za 80, skoro 90 korun, ale za 53 korun. Já myslím, že to Alpro možná pocítilo na tržbách. Nebo vždycky si tak říkám, a potřebuju otestovat zase trh. Dáme to za míň, jestli se to bude prodávat. No, samozřejmě, určitě ty položky tam pak viděli, co se prodává, takže... Tady to neznačkový sojový vanilkový mlíko z DM. Dáme k mouce z ovesných vloček. Tady to moje super míchátko. Alpská sůl. Normálně ho začnu strouhat. Jí se šlupkou. Já to takhle dělám i do štrudlu. To je úplně jedno. Ten ohryzek tam samozřejmě nedám. Prostě spotřebuju všechno, no, tak co? Tak. A dám ho normálně sem do toho. Tak. Vydržte chvilku. Já si jenom umeju ruce a hnedka vás beru, jo? Moment. A mezi tím, když to budu muset obrátit a hlídat to teda, teď kurz sleduju, tak jenom chci poděkovat, co mě přišlo včera za zprávu. A já si pak zase musím udělat nějaký okýnko a přečíst to od těch lidí, protože mi pak psali, že děkuju a že bylo zvláštní třeba, to bylo myslím v tom díle nebo v tom dni, že jako vůbec jsem na rostlinní stravě, proč ty důvody a že to bylo rovně bylo jako dobrý, když se najednou slyšeli, když slyšeli to svoje jméno, jak vyslovuju. A mě napsala Monika Kubačková, a napsala mi, bude ta stera dlouhý, je to Slovenka, teda samozřejmě to poznáte, a napsala: Dobrý den, Lucka, děkujem za potvrzení přátelstvo. Velmi ráda sledujem vaše videa, jsem 4 roky veganka, kvůli tomu, že jsem malá plesně v čerevách, asi teda, a velmi ráda by som jedla ovoce, ale po každém se mi vrátí problémy, které jsem malá při plesněch v krevách, asi ve střevech. Prajem vám krásný den a vedle sledování vašich videí. No, jsem jí tady poděkovala a jo, že má ráda moje videa, a i keď jste taky ovocníček. No, tak to potěší takhle. No, hlavně, že já to tady hlídám a je to tam vylitý a teď až jsem to zapla. Teď už se dělá třetí palačinka, jsem zase vstala. Jelikož když nám lidem je ráno prostě zima, bereme si vestičky a dětem čepičky a takovýhle, tak prostě kam už je taky zima. A já nepotřebuji, aby mě tady ta krásná, která byla tak miniaturní, přemrzla. Tamhle nahoře, jestli to uvidíte, tam vykupuje mangovník a tam je okousaný, někdo mě okousal Jack Floyd. A tady si vidíte, tady je datlovník. Nevím, jestli to vidíte, z pecky datle. No, takže, jako jestli někdo přijde na návštěvu, uvidí to tady, tak jako já za to nemůžu, no, ale musela si mě zachránit, no, co mám dělat, když jsem panelákový dítě a i jako dospělák v paneláku, tak jako co mám dělat. Jsem se teď musela jako smát, protože já si tady mluvím pořád pro sebe. A aby mi to nezůstalo, naštěstí venku to nemám. I když jsem teda pro sebe nadávala, nebo i když jsem nadávala sama pro sebe, si mě viděl někdo na kameře v Albertu, když jsem koumala ten banánový čip, že proč je slazený cukrem. Tak jsem si tam pro sebe povídala, ale já myslím, že snad venku to nehrozí, no, uvidíme, no. A takže jestli mě někdo slyší za dveřma, třeba švagrová, když půjde okolo a uslyší, jak mluvím za dveřma, tak nezvonit, natáčím, jo. Tak jo, tak já jdu pohlídat tu třetí palačinku radši, jo. Hlavně, že se tady povídám, skoro se mi to tady pálilo. A už to bude. 3, 2, 1, 0. Konec. Jako fakt to tady trdelníkově voní. Mám radost. No, ty budou určitě u nášho vychutnat jako blázen. Takže kdo si kupuje ke snídani ovesnou kaši zbytečně a nevím s čím vším, s přídavkama, tak stačí udělat základ na palačinky.
Tak palačinky z ovesných vloček jsou hotovy. Recept bude na videu. Voní to tady fakt, jak když jsem pekla trdelník. Palačinky z ovesných vloček jsou hotovy. Recept bude na videu. Voní to tady fakt, jak když jsem pekla trdelník. Palačinky z ovesných vloček jsou hotovy. Recept bude na videu. Voní to tady jako trdelník. Ale fakt? Šup, šup, šup. Tak. No, protože jsem tady opravdu měla takovou hromadu paprik, takže jsem si je halabala nakrájela i s cibulkou a udělám si takový paprikový lečo, takže to tam pomalu dám. Dvě cibule, jo, ještě tam je trochu jarní cibulky. Zamícháme. Takže to míchat ani dobu nemusím. Ono to za chvilku klesne. Pak tam dám zase curry sojovou omáčku. Tady mám ještě alpskou sůl. Tak jdu si k tomu natrhat bazálku. To je dobrý, nemusím nikam na zahradu pro ní. Takže jsem si to dala do takovýhle pixly. Už je tam teda i to curry. A je to fakt taková dobrutka, že už jsem tady trošičku musela opět ochutnat. Není potřeba ani sůl, ani pepř, je to tak akorát. Takový paprikový špagety. A dala jsem to do velký pixly, protože tohle to určitě celý nesním, takže si to potom můžu dát třeba za pár hodin zase nebo druhý den. Takže uvidím. Tak já jsem oblečená, jsem zvědavá, co budou děti říkat potom na tu véču, asi Jonášek na ty palačinky vločkový a Děna na tu čočku. A já jdu pro věci, jdu pro děti a Zuz asi večer uvidím. Tak jo, ahoj. A jdeme do té zimy. Já jsem prostě dostala chuť na ovesné vločky, zamíchaný prostě s rozplácaným, s rozňácaným banánem. A je to taková kaše, dala jsem tam fakt malilinko jenom sojového mlíka, dala jsem tam ještě vodu, to mlíko bylo když tak jako vanilkový, takže další dobrá příchuť. A tady tyhle ty černé kousky, to jsou v mým jakoby v mixérovým drtiči rozemletý kakaový boby, co jsem dostala. Takže tady ještě takhle. Tady ještě takhle ukazuju. Nechala jsem si i některé na větší kousky, no ale je to takový kakao. A fakt to chutná všechno dohromady strašně dobře. Takže jsem si to přendala do takovéhle hezké skleničky. Tady ta sklenička je ještě z doby, kdy jsem jedla už ne tak moc, ale občas jsem si ochutnala, když mě švagrová přivezla jogurty z kravského mlíka. Takže ty skleničky se prostě hodějí. A posypala jsem si to trochu kakaovými boby. A ještě kokosem. A už když jsem to chutná, tak to bude moc dobrý. Tak ahoj a děkuju za shlídnutí. Čau!